Dobrý den, vážení diváci, zdravím vás u obrazovek. Dnes budeme řešit právní záležitosti kolem dopravních nehod. Naším hostem je pan Jiří Klega, advokát a bývalý předseda přestupkové komise. Dobrý den, vítejte u nás. Dobrý den. Pane advokáte, máme čas dovolených, tak se musím zeptat, jak vůbec správně postupovat při nehodě v zahraničí? Při nehodě v zahraničí, na rozdíl od nehody v České republice, bychom měli mít na vědomí zejména několik zásadních věcí. Za prvé, vždycky se nehoda řídí právními předpisy v dané zemi, v daném státě, kde k nehodě došlo. Tudíž pokud neznáme, a většinou neznáme, zákony daného státu, tak bychom, nebo z opatrnosti bychom měli zavolat k nehodě policii. Další věcí je to, že řidiči často neznají povinnosti, které mají při jízdě po území daného státu, nebo tyto informace mají pouze zprostředkovaně, eventuálně z médií, a mají je zkreslené. Příkladem může být informace o tom, že v některých státech je takzvaná tolerovaná míra alkoholu. Například v Itálii si můžeme dát skleničku a přesto řídit, aniž bychom se dopouštěli přestupku. Nicméně zase v každém státě je to individuální a vždy je třeba si zjistit a mít na paměti, že to, že můžeme jezdit, byť s nějakou nízkou hladinou alkoholu v krvi, neznamená, že to nebude mít následky a velmi závažné následky v případě, že se dopustíme dopravní nehody. Takže opravdu ty právní předpisy nejsou zatím v rámci Evropské unie unifikovány zcela dostatečně. Každý stát má své individuální povinnosti, včetně toho, co musíme ve vozidle mít, jaké musíme mít vybavení, eventuálně jaké povinnosti nás čekají. Ale dalo by se říct, že tady platí obecná zásada volat policisty vždy bez ohledu na výši škody. Je to tak? Určitě bych takto postupoval. Měl jsem nedávno případ jednoho klienta, který v podstatě akorát někde škrábnul vozidlo na parkovišti. Volal na pojišťovnu, tam mu sdělili, že mají pouze zanechat své telefonní číslo, vizitku u daného vozidla, tak aby následně s vlastníkem vozidla hradili danou škodu, a jelikož spěchali zpátky do České republiky, tak z místa odjeli, jelikož tam nikdo nebyl, nebyla způsobena žádná zdravotní újma a podobně. Nicméně následně obdrželi od německé policie dopis s tím, že odjeli z místa nehody a že se dopouštějí protiprávního jednání, ať k tomu podají nějaké vysvětlení. Takže vždycky opravdu je třeba být obezřetný a ideálně zavolat policii. Pojďme tedy přejít k samotnému vyšetřování nehody. Pak, když přijdou policisté na místo, tak to necháváme na nich. Co je hlavní povinností řidiče? Zastavit auto, předpokládám, a asi poskytnout pomoc osobám, které ji potřebují, je to tak? Určitě, to jsou ty základní věci, na které vždycky musíme myslet a kterých se musíme, řekněme, dopustit, nebo které nesmíme zapomenout. Primárně vždycky zdraví osob, to znamená, pokud je nějaká osoba, dejme tomu, zraněna, vždycky poskytnout první pomoc. Pokud si nejsme jistí, jakým způsobem první pomoc poskytovat, zavolat záchranku. Oni už nám přes telefon poradí, jakým způsobem postupovat, pokud jdeme tomu dojde k zástavě srdce nebo osoba nedýchá a podobně. V případě úniku kapalin asi se obrátit na hasiče automaticky. Přesně tak, pokud vidíme, že uniká jakákoliv kapalina, protože často, dejme tomu, nejsme schopni identifikovat, zda se jedná o naftu, benzín, případně olej nebo jinou kapalinu nebo nějakou kapalnou směs, vždycky s jistotou zavolat na hasiče, oni nám zase sdělí, jakým způsobem postupovat. A samozřejmě může dojít eventuálně k výbuchu daného vozidla, proto doporučuji samozřejmě všechny osoby co nejdále od vozidla někam do bezpečí. Způsob potrestání pak bude záležet na závažnosti činu. A podle čeho se vůbec rozlišuje, zda se jedná o přestupek či trestný čin? To je vždy individuální. Zákony stanoví určitá kritéria, eventuálně pokud ne zákon, tak soudní praxe, soudní judikatura stanoví nějaké kritérium. Jak je tomu například v případě alkoholu, kde už dlouhodobě je ustálená soudní praxe, která říká, že do jedné promile je to přestupek, nad jednu promili je to trestný čin. Nicméně to je pouze jedno z kritérií, těch kritérií je více. Pokud způsobíme při dopravní nehodě nějakou škodu, teďka nemyslím škodu na vozidle, nicméně škodu na majetku třetí osoby, tak pokud tato škoda se přesáhne nějakou částku 5000 Kč, tak se zase může jednat o trestný čin, ale vždy je třeba to individuálně vyhodnotit. Taktéž v otázce nějakého poškození zdraví, újmy na zdraví, zase záleží, jak závažná ta poškození jsou,
jak závažné jsou potom následky. Toto je vyhodnoceno následně znalecky a podle toho se určí v průběhu, často v průběhu řízení přestupkového nebo eventuálně potom trestního, zda se jedná o přestupek nebo trestný čin. Teď mě napadla jedna situace. Dopravní nehoda při odbočování vlevo, pakliže auta jedou souběžně. Kdo je tady viníkem? Protože byla jsem svědkem toho, že tahle situace se stala a policisté ji pokaždé vyhodnotili jinak. Zase se vracím k tomu, že každá situace je opravdu individuální. Ať už správní orgán nebo soudní orgán většinou vyhodnocuje opravdu veškeré okolnosti, veškeré skutečnosti daného případu a tady často může být velmi podstatné, zda jsem mohl nebo nemohl předvídat určité okolnosti, určité chování ostatních účastníků toho provozu. Takže opravdu apeluji na řidiče nejenom dávat si pozor na to, zda dodržují dopravní předpisy a dávat si pozor na to, zda jedu, nejedu na hlavní či vedlejší komunikaci a jaké jsou dopravní značky, ale také předvídat to, jak se chovají ostatní. Bohužel častou příčinou dopravních nehod bývají chodci, špatně neosvětlení chodci, pak řidiči se velmi obtížně obhajují. Tak platí tady nějaká zásada, nebo co byste poradil řidičům, čeho se držet? To jsou opravdu velmi nepříjemné situace, protože pokud dojde k nárazu vozidla do chodce, tak samozřejmě ty následky bývají velmi závažné. Často to jsou případy, které opravdu jsou nepříjemné, jak pro toho viníka, tak pro, samozřejmě pro toho chodce, eventuálně pro jeho rodinu. Měl jsem několik klientů, kteří se bohužel dostali, ať už jako poškození, nebo jakožto viníci dopravní nehody do takovéto situace. Z vlastních zkušeností můžu říct, že ti řidiči, pokud samozřejmě to nespůsobili úmyslně, tak už jsou potrestáni už jenom tím, že k tomu to vůbec došlo, protože samozřejmě nesou, jak v průběhu toho řízení, tak i po ukončení toho řízení, nesou na svých bedrech tu tíhu té zodpovědnosti, že opravdu někomu způsobili těžkou újmu na zdraví, nedej bože samozřejmě nějaké usmrcení. Ale zpátky k té otázce. Je to problém. Je to problém dle mého názoru možná nedostatečně řešen legislativně. Chodci opravdu a zejména v extravilánu, to znamená mimo obec, mimo silnice, které jsou dostatečně osvětlené nějakým veřejným osvětlením, tak často jdou jednak po špatné straně vozovky a jednak bez nějakých dostatečných reflexních prvků, anebo reflexní prvky mají, ale mají je umístěny tak, že nejdou vidět. A potom opravdu jsou případy, kdy i znalecké posudky jednoznačně říkají, řidič začal brzdit až po nárazu do chodce, protože ho neviděl a vidět nemohl. Takže to opravdu, na toto bych apeloval a pokud jdu takhle zejména v extravilánu, vždy mít co nejvíce reflexních prvků a nejenom ty pasivní reflexní prvky, ale opravdu nějakou baterku, nějaké blikající světlo, cokoliv, co opravdu bude dostatečně viditelné i na větší vzdálenost, protože často se tvoří, pokud zase vracím se k tomu extravilánu, často to bývá někde v polích, dejme tomu někde u potoka a podobně, vytváří se tam mlhy od vody, nemusí být opravdu chodec viděn. Tady v tomto směru asi každá rada drahá. Přesně tak. Opravdu, pokud nevidím tak, že jsem schopný zastavit, zjednodušeně řečeno, z metru na metr, protože někdy bohužel ta argumentace obžaloby v trestním řízení a někdy soudu je taková, až bych řekl velmi nepřiměřená, že řidič prostě měl jít tak pomalu, aby opravdu dokázal zabrzdit z metru na metr. Ale to je ad absurdum. Úvaha. Nicméně opravdu řidič vozidla, řídí vozidlo a to vozidlo, řekněme, že je jakousi zbraní, opravdu je to asi něco srovnatelného s tím, když u sebe máte střelnou zbraň. Musíte nést odpovědnost za to, že se může něco stát neumyslného z nedbalosti, může se stát, může dojít k vážnému poškození zdraví. Totéž se týká řidičů vozidla a bohužel v praxi také se setkávám s tím, že často tím hlavním argumentem, tím důkazem obžaloby je nějaké špatné nastavení, například světel, případně nějaký špatný technický stav vozidla a to jsou věci, které ti řidiči často ani netuší. Buď to mají vozidlo půjčené od někoho z rodiny nebo od přátel, anebo jednoduše ani nevědí, že takové nastavení vozidla, nebo že si na takové nastavení vozidla mají dát pozor. To jsem se chtěla zeptat, pokud se u nehody ukáže, že řidič měl špatně nastavený sklon světel, může to mít nějaký vliv při dokazování viny? Určitě, měl jsem případ
trestního řízení, kde právě toto byl zásadní důkaz. V podstatě nešlo ani o to, že řidič jel nebo nejel rychlostí povolenou nebo rychlostí, která byla vyšší než dovolená rychlost v daném místě. To nebylo ze strany znalce podstatné pro to, zda by nedošlo k tomu nárazu. Podstatné opravdu bylo to, že byly špatně nastavená světla, jejich sklon. Ta se nastavují v naprosté většině vozidel nalevo od volantu, ale většina lidí ani netuší, jak mají být nastavená, netuší, že vůbec takové nastavení je možné. To nastavení se týká toho, jak je v podstatě vozidlo zatížené, zda vzadu sedí více nebo méně osob, zda máme nějaké přívěsné zařízení za vozidlem a tak dále. Nicméně naprosto většina řidičů toto v podstatě neřeší a potom to může být bohužel ten hlavní argument obžaloby k prokázání vaší viny za dopravní nehodu, při kterém mohl dojít i k usmrcení. A pokud se v trestním řízení tomu trestu chci nějak vyhnout, je tady nějaká možnost? Naštěstí ano, a v naprosté většině případů, kdy se dopravních nehod často z nedbalosti dopouštějí osoby, které jsou jinak bezúhonné, tak samozřejmě je tady tato možnost. Zákon nám dává varianty takzvaného odklonu, a to buď to podmíněné zastavení trestního stíhání, anebo narovnání, kdy často nemusí ani dojít k tomu soudu. Už v přípravném řízení, tedy v podstatě ve stádiu, kdy to ještě je u policie, může státní zástupce rozhodnout o tom, že v podstatě věc ani nebude postoupena k soudu a že bude zastavena. Pokud dojde k dopravní nehodě, bohužel třeba je tam nějaká smrt, tak je obava z vězení na místě? To jsou samozřejmě velmi nepříjemné situace, ale pokud opravdu se dopustím dopravní nehody, byť s následkem usmrcení, a dopustím se takovéhoto jednání z nedbalosti a jsem osobou bezúhonnou, navíc se k činu doznám, lituji toho, snažím se nějakým způsobem nahradit škodu, což často je postačující to, že to nahlásím u své pojišťovny, tak aby byla náhrada plně nahrazena z povinného ručení, tak v naprosté většině případů, jak říkám, nemusí ani dojít k tomu soudu, eventuálně dojde k soudu, ale nemusím se obávat výkonu trestu odnětí svobody. Co se týče poškozených při dopravních nehodách, na co mají nárok a jak správně uplatnit tuto náhradu? Poškození by se měli zejména přihlásit se svým nárokem na náhradu škody ve správním, eventuálně trestním řízení, tak aby svůj nárok následně nemuseli zvlášť vymáhat samostatnou žalobou. Ideálně kontaktovat advokáta tak, aby jim pomohl se správným postupem. A ten nárok bych rozdělil do dvou skupin. Jednak je to náhrada majetkové škody, ať už na vozidle, na jiných věcech, eventuálně proplacení nějakých nákladů na advokáta, eventuálně nákladů na zapůjčení vozidla v době, kdy se nemohl používat své vlastní. Tu druhou část potom tvoří náhrada nemajetkové újmy v podobě buď to nějaké zdravotní újmy, eventuálně potom náhrada nemajetkové újmy u pozůstalých či rodinných příslušníků v případě usmrcení osoby nebo v případě nějaké těžké újmy na zdraví, kdy dejme tomu ta osoba poškozená na zdraví se nemůže starat, nemůže pečovat o rodinu, nemůže rodinu živit a podobně. Pane advokáte, je to nesmírně zajímavé povídání, tak navrhuji pokračovat opět příště v našem právním okénku. Milí diváci, jste srdečně zváni a vám moc krát děkujeme a přejeme hezký den. Děkuji za pozvání.